ve víno změnil, slepé oči uzdravil, není žádný jako ty, Bůh náš. Vodu ve víno změnil, slepé oči uzdravil, není žádný jako ty, Bůh náš. Větší je náš Bůh, nade vše silný, větší si náš Bože, než kdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, si náš Bůh. Větší je náš Bůh, nade vše silný, větší si náš Bože, než kdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, si náš Bůh. Do temnoty záříš nám, popela nás pozvedáš, není žádný jako ty, Bůh náš. Do temnoty záříš nám, popela nás pozvedáš, není žádný jako ty, Bůh. Pak může bránit, a když je náš Bůh s námi, co může proti být, a když je náš Bůh s námi, kdo nám pak může bránit, a když je náš Bůh s námi, co může proti být. Větší si náš Bože, než kdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, si náš Bůh. Větší je náš Bůh, nade vše silný. Větší si náš Bože, než kdo jiný. Uzdravitel náš, s obrovskou mocí náš Bůh, si náš Bůh. A když je náš Bůh, kdo nám pak může ránit, a když je náš Bůh s námi, kdo může proti být, a když je náš Bůh s námi, kdo nám pak může ránit, a když je náš Bůh s námi, kdo může proti být. Jako strom.
teď myslet na těba, nemůžem stať a strás. Jsi jako oheň mojom vnútri, čo pálí má, pálíš má. Nemůžem prestať myslet na těba, nemůžem stať a strát. Jsi jako oheň v mojom vnútri, čo pálí má, pálíš má. Co chce, si všetko, co má, aj keď se zdá, že spíš, já tvoje jméno zavolám, proti burkám, proti mám, si věrný Boh a věrný král. Nemůžem prestať myslet na těba, nemůžem stať a strát. Jsi jako oheň v mojom vnútri, čo pálí má, pálíš má. Co chcem, si všetko, co mám, aj keď se zdá, že spíš, já tvoje jméno zavolám, proti burkám, proti mám, si verný Boh a verný
Vítám vás všechny na nedělním dobrém ránu. A nedělní dobré ráno je bohoslužba, ve které se snažíme vlastně biblickou moudrost přinášet do běžného života v 21. století. A tu biblickou moudrost, tedy založenou na Bibli a na Božím slově, jak věříme, že Bible je Božím slovem, ale zároveň taky chceme vytvářet nějakou skupinu, nějakou komunitu lidí, kteří se nějakým způsobem podporují, můžou se podporovat v životě, modlit se za sebe. A takže všichni, kdo máte takové potřeby, tak jste vítáni na nedělním dobrém ránu. A když jsme spolu osobně, tak si můžete dát dokonce i dobré kafe tady na baru, nebo čaj, nebo něco dobrého. Teď to samozřejmě nejde. Ale zase to má výhodu, že si můžete udělat doma tak silné kafe, jak zrovna chcete, nebo tak dobrý čaj, jak zrovna chcete, tak má to i svoje výhody. V každém případě vítám vás na nedělním dobrém ránu. Moment rozhodnutí. Je možné, aby každé naše rozhodnutí v životě bylo správné? A dneska začínáme sérii důležitých otázek, které se týkají právě momentu rozhodnutí. A v těch následujících setkáních si položíme 5 důležitých otázek, které by nám měly pomoct správná rozhodnutí udělat. A tahle ta série je inspirovaná, jak věřím, Duchem Svatým, Božím slovem, ale taky Andym Stanleym, což je pastor, který napsal knihu o rozhodování, a tak věřím, že se to stane i pro nás požehnáním. Před nějakým časem za náma přišli 2 mladí lidé, kteří za náma, tím myslím moji ženu a mě. A my už jsme znali z dřívějška docela dost dobře a oni se nějak seznámili, dali se dohromady a přišli za náma, že spolu začali chodit. A oni nenásledují Ježíše Krista, nejsou věřící, a tak říkali, budeme spolu teďka žít, budeme spolu bydlet. Tak my jsme na to pokrčili rameny a říkali jsme, no tak přejeme vám všechno dobré do života a tak. A oni říkali, super, takže teď budeme spolu bydlet a tam a tam. A když jsme s nima mluvili, tak už bylo vidět, že ta dívčina, které budeme říkat Eva, říkala, já bych jednou chtěla fakt jako mít děti, založit rodinu, a ten Petr, ten říkal, no tak já ještě na to nejsem úplně připravený, ale samozřejmě někdy, až přijde ten správný čas. A tak jsme měli takovou diskuzi a uběhlo pár týdnů, měsíců a zvonila u nás doma Eva a úplně rozzářená říká, čekám děťátko a jsem těhotná. A my jsme říkali, to je radost, že? A tak jsme ji žehnali tomu dítěti, protože jsme měli radost toho, že je počáto něco nového. A ona byla úplně nadšená, prostě bylo vidět, jak prostě je nadšená z toho, že čeká děťátko. Druhý den ovšem zazvonil Petr. A ten byl evidentně v jiném rozpoložení než Eva, protože říká, víte, co se stalo? Vy to víte, co se stalo? Eva je těhotná. On říká, no, těhotná. A on říká, no, ale víte co? My spolu žijeme už nějakou dobu a my jsme se dohodli, že nebudeme se pokoušet o rodinu. A Eva vysadila antikoncepci. A já jsem o tom nevěděl. A já skutečně nejsem připravený na to, abychom měli rodinu teďka. Takže to bylo pro nás takový šok. A přesně jsme nevěděli, jak máme reagovat, nebo co máme říct, co máme dělat. A za další týden přišla znova Eva, která byla vidět, že je ubrečená, uplakaná, a říká, Petr mě opustil. Petr se odstěhoval, protože říkal, že vlastně se cítí být podvedený mnou a že vlastně on to takhle neplánoval a on to takhle nechtěl. Sebral se a odstěhoval se. A tak, jak dosedl na ten gauč, tak se nás podívá a říká, můžete mi poradit? Mám si to dítě nechat nebo ne? Rozhodování v našem životě, naše rozhodnutí. V přísloví ve 27. kapitole ve 12. verši je napsáno: chytrý vidí nebezpečí a skryje se. Prostoduší jdou dál a doplatí na to. Přísloví 27.12. Chytrý vidí nebezpečí a vyhne se. Chytrý nebo rozvážný člověk, jak je to jinde přeloženo, vidí nebezpečí. Prostě rozhlíží se a vidí, jaké nebezpečí přicházejí. Domýšlí souvislosti.
dívá se na dlouhodobé důsledky, na důsledky toho rozhodnutí, taky na lidi, které má kolem sebe. A je tady napsáno, chytrý vidí nebezpečí a skryje se, když přichází. Za to druhá část toho verše je, prostoduší jdou dál a doplatí na to. Prostoduší se nerozhlížejí, nedívají se dopředu. Prostě udělají rozhodnutí, které vychází z potřeby tady a teď, a výsledek je napsáno a doplatí na to. Budou za to trpět. Nebo jiný příklad říká, zaplatí za své rozhodnutí. A každý žijeme svůj život a z drtivé většiny je důsledkem našich předchozích rozhodnutí. A to je ten důvod, proč budeme dneska mluvit o rozhodnutích, o momentu rozhodnutí. A tvoje rozhodnutí, moje rozhodnutí určují příběh mého života nebo tvého života. A pokud nejsi spokojený se svým životem nebo s nějakou kapitolou tvého života nebo s nějakým směrem svého života, máš příležitost se rozhodnout a změnit to. Můžeš se rozhodnout a začít psát jiný nebo lepší příběh. A na začátku jsem mluvil o 5 otázkách, které si položíme v průběhu této série a které je dobré si položit před tím, než uděláme rozhodnutí. A každá otázka bude v jednom díle téhleté série. Nevím přesně, jestli jste už měli tu příležitost se setkat někdy s nějakým dobrým poradcem. Víte, jak se pozná dobrý poradce? Když to trochu s nadsázkou řeknu, tak dobrý poradce se pozná podle toho, že vám nebude radit. Dobrý poradce se pozná podle toho, že vám nebude radit. No, vychází to z toho, že vlastně když slyšíme nějakou radu, když nám někdo něco poradí, tak podle statistiky se ukazuje, že ta schopnost naší aplikace nebo uskutečnění toho je mnohem menší, než když si na nějakou radu nebo na nějaké rozhodnutí přijdeme sami a pak to sami uplatňujeme. A proto říkám, že nejlepší poradce je ten, který pokládá otázky, ne ten, který radí. A to je taky důvod, proč dneska nemám pro nikoho z nás tady univerzální radu pro všechny rozhodnutí. Ale mám otázky, které nám můžou pomoct si položit správnou otázku ve správný čas. A je na tom postavena na těch otázkách celá metoda coachingu, jestli to znáte, tam vlastně vůbec nedostanete žádnou odpověď. To je dokonce pravidlo, že coach může jenom pokládat otázky. Já mám jednoho kamaráda, který je profesionální coach a už mu to trochu leze na mozek, myslím, protože když jsem za ním přišel a říkal, tak jak se ti líbilo moje kázání, a on říkal, no tak a jak ses v tom cítil? Říkal, já jsem se neptal na to, jestli jsi se cítil nebo co, ale prostě jestli tam máš něco, co tě třeba zasáhlo, on říká, no a co si myslíš, že by mě mělo zasáhnout? A pak jsem ho chytil pod krk a domluvili jsme se, že mě nebude koučovat, že bude můj kamarád. Někdy to může mít i takové negativní důsledky a já bych nechtěl vám teďka pokládat jenom samé otázky, ale chci vám říct, že jsou důležité otázky, na které je potřeba najít odpověď před tím, než uděláme nějaké rozhodnutí. Eva se rozhodla vysadit antikoncepci. A když pomineme to, že z pohledu Bible vlastně spolu neměli spát před svatbou, tak bez ohledu na to udělala rozhodnutí, které ovlivnilo jí samotnou, ale taky vlastně její nejbližší kolem sebe. A rozhodlo to o vztahu s jejím partnerem a potenciálně vlastně v následku to ovlivnilo vztah k jejímu dítěti nebo pro nějaké další šílené rozhodování. A v tu chvíli ona asi nebyla schopna domyslet nebo nepoložila si správné otázky a udělala rozhodnutí, které vlastně poškodilo spoustu lidí, které měla ráda kolem sebe. A dneska mám otázku, první otázku v té sérii, která je otázkou integrity, nebo řekli bychom čestnosti nebo upřímnosti. Setkali jste se někdy s lhářem? S člověkem, který lže a vy nevíte, jestli to, co říká, je pravda nebo lež? A zkoušeli jste s ním buď žít, anebo aspoň vedle něho žít? To v zásadě nejde. Protože vlastně je to otázka důvěry, upřímnosti a čestnosti. Problém je v tom, že
případě rozhodování jsme často my v roli lhářů. Protože lžeme sami sobě. V 16. století žil jeden filozof, který se jmenoval Francis Bacon, a který ve volném překladu napsal tady toto. Lidské chápání je ovlivněno touhou a rozhodnutím srdce. Srdce touží a pak přizve rozum. Ale rozum pracuje pro srdce a tak vybírá myšlenky, aby podpořil touhu srdce. Lidé se pak chovají podle rozumu, ale neví, že ten už uspořádává myšlenky tak, aby naplňovali dřívější touhu srdce. Eva toužila po dětech. To je krásná tužba. Ale všechno ostatní, všechno její přemýšlení už bylo uspořádáno podle té její touhy. A ona vlastně nebyla upřímná sama k sobě, nebo nepoložila si tu otázku, co se stane ze vztahy, když použiju špatný proces k tomu, aby byla naplněna moje touha. A tak první otázka, kterou dneska mám pro každého z nás, jak jsme tady. Jsem skutečně upřímný sám k sobě, když se rozhoduji? A nebo jsem skutečně lhářem sám sobě a rozhodnutí vlastně už jenom přizpůsobuji tomu, pro co jsem se dávno rozhodl? Jsem upřímný sám sobě? Jsem v argumentech skutečně pravdivý? Nebo už můj mozek následuje moje srdce a posouvá argumenty, které podporují dřívější rozhodnutí? Jsem upřímný sám k sobě? Skutečně? Někdy myslím, že máme docela zkreslené iluze o našem srdci. Prorok Jeremiáš, ten si nedělal iluze a proto napsal o našem srdci. Nejúskočnější ze všeho je srdce. Nevyléčitelné. Kdo je zná? Jeremiáš 17:9. Když se tak na to dívám, říkám si, to je pěkný Neruda. Ale odhaluje něco, co je velmi nebezpečné. Že srdce může být zmatené, může být úskočné a těžce vyléčitelné. A tak první pravidlo pro uzdravení a první pravidlo pro správné rozhodnutí je hluboká osobní upřímnost k samému sobě. A nikdy nebudeš tím, kým máš být, dokud neřekneš pravdu o tom, kde teď právě jsi. Proč se chci tomu člověku vyhnout? Proč se chci vytratit? Proč se vymlouvám? Proč chci říct ano? A nebo proč chci říct ne? Proč mu chci pomoci? A nebo proč mu nechci pomoci? A za všechny tyhle ty otázky ještě jedno slovo. Skutečně? Skutečně je to pravda, tak jak přemýšlím? Nebudu lhát sám sobě i za cenu, že pravda nevyjde najevo. A já se budu cítit špatně. To je výrok jednoho člověka. Nebudu lhát sám sobě. A i když pravda vyjde najevo a sám sobě ji budu muset říct, stojí to za to. Pojďme se podívat do Starého zákona, trochu do historie. Jedním z posledních judských králů je král, který se jmenoval Sidkiáš. A byl to král, který si vedl velmi špatně. V podstatě bych řekl, nevím o ničem, co o něm bylo napsáno pozitivního. Krutě zacházel s proroky, kteří mu nastavovali zrcadlo a odhalovali jeho proradnost. A jedním z těch proroků byl Jeremiáš, který ho varoval před některými rozhodnutími, které se chystal ten král Sidkiáš dělat. A jedno z těch jeho rozhodnutí bylo, že se rozhodl vlastně postavit se proti babylonskému králi Nabukadnezorovi. A ten král Sidkiáš věřil svému srdci, svým vlastním touhám a cílům a vzbouřil se a nevěřil Jeremiášovu varování. A stalo se skutečně to, co ten Jeremiáš mu prorokoval. On říkal, nedopadne to dobře. Prostě moje proroctví, slovo od Boha pro tebe je, nedělej to. Nevstupuj do války s babylonským králem.
A stalo se to, že babylonský král oblehl Jeruzalém a po nějakém obléhání zajal, nejenom, že to město vypálil a zničil, ale taky zajal celou Sitkiášovu rodinu. A před Sitkiášovými očima popravil všechny jeho děti, všechny jeho příbuzné. A tomu samotnému Sitkiášovi vypíchl oči a odtransportoval ho do Babylona. A ten král, ten Nabukadnezar, měl takový zvláštní koníček, nebo hobby, bychom řekli, které zní teda fakt dost divně. Tak jako má někdo třeba sbírku motýlů, tak on si dělal sbírku poražených králů, které vždycky oslepil, ale vzal si je do Babylona, kde si z nich udělal vlastně sbírku a vždycky, když měli nějakou oslavu, no tak je prostě předváděl před lidma v zlatých okovech a prostě byla to taková jeho sbírka králů. A Sitkiáš ve svých 25 letech nebo do 30 vlastně se dostal do tohoto postavení a dožil v Babyloně v tomto zajetí. A Sitkiáš se nedíval do nastaveného zrcadla, které měl, a proto skončil tak, jak skončil. Potřebuji udělat rozhodnutí. Ta otázka je, jsem v těch argumentech, které mám v hlavě, skutečně upřímný sám k sobě? Skutečně jsem upřímný sám k sobě? A to je první otázka, která vede k rozhodnutí. A my stejně, jako Sitkiáš, máme zrcadlo. A už nemáme Jeremiáše, ale máme úplně něco velmi praktického, co máme každý sám doma. A to je výzva, kterou bych chtěl dneska položit. Až budeš chvíli sám, podívej se do zrcadla a zeptej se, jsem skutečně sám sobě upřímný? Skutečně jsem upřímný sám k sobě? A dokonce bych řekl, použij své jméno. Oslov sám sebe a řekni, Milane, jsi skutečně upřímný sám k sobě v tom rozhodování. Co je ten důvod, že s ním nebo s ní už nechceš být? Co je ten skutečný důvod? Co je důvod, že chceš vzít nebo ukončit svou práci? Co je skutečný důvod? Co je skutečný důvod tvých napjatých vztahů v rodině, s dětma nebo s rodiči? Co je skutečný důvod? A co je skutečný důvod, že neřekneš, o co tady je, o co tady jde? Co je skutečný důvod? A velké životní problémy, které přicházejí, tak přicházejí vždy po jednotlivých rozhodováních. Po jednotlivých rozhodováních, v kterých nemáme lhát sami sobě, ale máme být upřímní. Jsi skutečně upřímný sám k sobě. Chytrý vidí nebezpečí a skryje se. Prostoduší jdou dál a doplatí na to, je napsáno v přísloví 27.12. A první věcí, která nám brání ve správném výhledu, chytrý vidí nebezpečí, ale to, co nám brání ve výhledu, je, že často obelháváme sami sobě. A vlastně nejtěžší je vést sám sebe ke správnému rozhodnutí. Jsi upřímný sám k sobě? Skutečně? A mám na závěr 4 otázky. Ta první: v jaké oblasti je nejhorší být k sobě upřímný? Která je to oblast tvého života? Druhá otázka. Ježíš řekl, že pravda nás vysvobodí. Jak nepravda nebo lež může změnit a zničit tvůj život? Třetí otázka. Zažil jsi někdy, že pohodlná lež vytlačila pravdu ve tvém životě? A ta čtvrtá. Jsi upřímný sám k sobě? Jsi skutečně upřímný sám k sobě? Pane Ježíši Kriste,
Modlíme se k tobě jako k naší autoritě, k tomu, který vidí všechny naše pohnutky, naše rozhodování. A tak sám vyznávám, že často obelhávám sám sebe. Často se mám dívat do zrcadla a říct si, Milane, jsi skutečně k sobě upřímný. A Pane Ježíši Kriste, tak já se modlím za moc tvého ducha a sílu tvého ducha, aby si odkrýval moje i naše vnitřní lži. Protože je napsáno a řečeno, že pravda nás vysvobodí. A tak se modlím za každého, kdo poslouchá v tuto chvíli a modlím se za radikální upřímnost. Radikální upřímnost sám k sobě. Radikální upřímnost, která povede k božím rozhodnutím, k těm nejlepším rozhodnutím, které můžeme udělat. A tak žehnám každému ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.